Ty bezdomovce, že no, jo. Nazdar, Božko. Nazdar, Františku. No hele, tady už jsme byli. Počkej, tak rychle mi to už nejde. No, jak se to jmenovalo? No, Strahov. tam to píšou. To byly časy. No podívej na ty tribuny, ty byly plný tenkrát. Tady jsme tenkrát stáli na těch značkách. No pamatuješ si to? No hlava děravá, já už opravdu nevím. Hrbatý jsme nebyli. A ty jsi byl taky štramák. Osteoporózu jsme taky neměli. Brejle jsme nepotřebovali. Tenkrát jsme viděli. Ale počkej, to teprve uvidíme. Pojď.